Značka Nokia se vrací na trh mobilních telefonů. Aby to lidem připomněla, nabízí kromě chytrých telefonů také znovu zrozený model 3310. Jako marketingový trik to určitě zabralo. Nadšení z malého barevného tlačítkového telefonu bylo obrovské a nesmyslné. Tenhle telefon totiž nenabízí žádnou zajímavou technologii, je to opravdu výlet do roku 2000. Design Nokia 3310 odkazuje na svůj 17 let starý vzor jen mírně. Novinka má větší a jemnější barevný displej i jinak řešená tlačítka pro ovládání systému. Nová Nokia má také fotoaparát, který originálu chyběl. Společná a dnes neobvyklá je možnost vyměnit baterii odnětím zadního krytu telefonu. Z pohledu designu je novince možné vytknout umístění konektoru napájení na horní stranu, ale jinak je telefon roztomilý, příjemně oblý a v červené barvě i velmi výrazný. Design je ale v podstatě to jediné, co lze chválit. Kouzlo Nokia 3310 zmizí ve chvíli, kdy ji chcete začít používat. Je to opravdu jen telefon, zvládne hlasové hovory a SMS, je v něm jednoduchý kalendář, stopky, záznamník nebo hudební přehrávač a FM rádio, ale přehrávání hudby nebo používání fotoaparátu vyžaduje vložení paměťové karty. Vnitřní paměť telefonu stačí asi tak na 10 snímků v rozlišení 2 megapixely. Fotoaparát v nové Nokia vlastně vůbec nemusel být. To, co z malého senzoru leze, je strašidelné. Rozmazané barevné plochy připomínají spíše špatně zreprodukované impresionistické malby než fotografie. Je to vážně hrůza. Pochválit se možná také výdrž baterie. Týden používání by telefon měl zvládnout v závislosti na tom, jak moc budete hrát moderní verzi Hada, který má ale daleko k jednoduchosti originálu. Do telefonu můžete dostat i další aplikace a hry. Zaplatíte je přes SMS a stáhnete. Pomalu a dlouze přes Edge. Nokia 3310 má v sobě podporu mobilního internetu, ale přesně v podobě, která je absolutně nepoužitelná. Ne, to není přesné. Používat internet v Nokia 3310 a na každém dalším telefonu bez 3G je absolutní peklo. Pravda, dostanete se v nejhorším i na Gmail, ale věřte mi, nechcete to dělat. Je skoro s podivem, že jsme kdysi na podobných telefonech četli třeba elektronické knížky. V roce 2017 je ale něco takového zbytečné. Za stejnou cenu můžete koupit strašidelný smartphone, který toho ve výsledku zvládne mnohem více než hloupá Nokia. A možná vydrží i stejně dlouho nabitý, když nebudete používat data. Jediné rozumné využití Nokia 3310, kromě podstrčení tohoto telefonu babičkám a dědečkům, je funkce záložního nebo druhého telefonu pouze na volání. Já se ale mnohem víc těším na smartphony Nokia 3, 5 a 6.